Julci Kalendáková, kvalifikace na Bettlov Urpin 2017. Takže bedna 60 cm. Tak, osa 15. No, tady 2,5, 10, dohromady teda 40 kilo. Tady 2,5, 10, osa 15, jo. Tak, na druhé ose 52,5, takže desítka, pětka, jedna 25 a 2,5, sa 15, tady to stejný. Desítka, pětka, dvě, nazad, ale to už nestíhám. Dobrý, tak je to fajn, tak jo. Последний.
20. Thank you.
Díky bardzo.